Já mám teda na starosti v synodní radě kaplany, vzdělávání laiků, kazatelů, ekumenický vztahy zahraniční, církevní tisk. A za tím vším je prostě spousta lidí, jsou zatím lidi, se kterými jsem se musel setkávat, setkával jsem se a připadá mi to, že to je obrovský zástup vlastně během krátké doby. A že nestačím všechny ani nějak jako pojmout. Představoval jsem si, že s něma budu se všema mluvit, radit se a vlastně toho času je strašně málo. Ten rok proběhl hrozně, hrozně rychle a pořád si připadám někde na začátku. Tak mě vlastně v tom, co jsme tady na synodní radě probírali, tak pořád mi zatím jako vyvstávaly tyhle ty lidi, kterých se vlastně ta rozhodnutí nakonec nějak týkají. A jsem moc rád, že je nás tady 6 a že ty věci máme taky nějak jako rozdělené a že vlastně nemusím sledovat úplně všecko. A že mám k těm ostatním naprostou důvěru, že právě to, co jako nestíhám, co je na nich, takže to bude dobrý, že to bude v pořádku. Tak to je takový můj základní vlastně dojem z toho uplynulého roku a z toho, jak jsme do toho nějak skočili. Uvědomuji si, že mi taky často je nepříjemné, že vlastně my třeba nemáme možnost rozhodnout nebo něco udělat. Že zase na druhou stranu jako ty možnosti a kompetence jsou omezené. Tak takové to, jako, že bychom rádi někomu pomohli, nebo naopak třeba někoho tak jako zabrzdili v něčem, ale vlastně nemůžeme, tak to je taky vlastně nepříjemný. Mně se moc líbí taková rozmanitost, že přicházejí úplně nové věci, jsem nucen se jima zabývat. Těší mě moc ta spolupráce, která je tady mezi náma v synodní radě i s kanceláří. To taky je něco, co moc ve sboru není, kde vlastně hodně těch věcí si farář dělá sám. Ten způsob, jakým se spolupracuje se staršostem, to je trošku jako jiná rovina zase. Tak to jsou takové věci, které mě těší. Mám pocit, že si rozumíme a že máme nějaké jako stejné směřování, bych řekl. Teď jde o to jako přemýšlet o té budoucnosti jako o něčem, co nějak přijde a teď se to snažím nějak odhadovat, nebo jako o něčem, co bychom třeba chtěli, nebo co bych já chtěl. Jo. Tak úplně to, co jako nastane a co přijde, nedokážu odhadnout, ale co si říkám, že je pro mě nějak do budoucna důležitý, co bych rád nestratil ze zřetele, a myslím si, že to je nám hodně společný taky v té synodní radě, je pořád jako sledovat, abychom se neutopili vlastně ve věcech, které jsou možná důležité, ale tak trošku druhotné, abychom pořád přemýšleli o tom, jak vlastně se toho všeho, co děláme, čím se zabýváme, jak se toho týká to evangelium. Jo? Tak to je to budoucí směřování.